Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za trpajzlíky. Jdeme pokračovat v rozšiřování trpasličí říše a v napravování křivt a záští, které jsme si zapsali do našeho deníčku. Nám ublížili zlí lidé a různý další potvory. Jsem teďka tady se tak rozhlížel a přemýšlel na touhle kampaní. Předně, pokud začínáte třeba s Warhammerem 2, pokud vůbec, řekněme, to není úplně něco, co jste kdy hráli, jako vůbec Total War, protože Warhammer je, co si budeme povídat, lehčí než Total War klasický, třeba než Rome, nebo jiný tyhle jakoby historický Total Wary, takže to je taková dobrá vstupní hra, tak si myslím, že trpajzlici jsou docela dobrý začátek. Nebo dobrá frakce pro začátek. Jo, oni mají poměrně jednoduchý začátek. Poměrně jednoduchý start, kdy dobijete pár zelených kůží, se kterýma je snadný bojovat. A máte tady řadu spojenců, můžete obchodovat, máte super ekonomiku. Vůbec se o nic tak nějak nemusíte starat. Je to víceméně jako, si myslím, docela jednoduchý a easy. A jsem rád, že zase hrajeme něco takového z našího, kde se nemusím starat o a přemýšlet nad miliardou věcí, protože jak je těch sérií víc, tak jako úplně ztrácím lehce přehled o tom, co, kde, jak a proč, a ta kontinuita těch dílů tím trpí. No, tady jsem koukal na to, že samozřejmě vedeme válku proti, že jo, hrabatům, a tady by bylo dobrý. Máme zde dvě armády, třetí se buduje, ale ta třetí půjde pravděpodobně ke Karakadrinu. Nevím, jestli tam stihne nějak doputovat. Pravděpodobně ne. Škoda, že nemůžeme se protáhnout. Tady takhle tímhle průsmykem a pak podzemní chodbou. Teď to tady jde projít, hele, tady se protáhneme, tady nějaká stezka určitě, podzemní chodbou třeba ne. A nebo vlezeme do Karasa Karaku a zatím vchodem vlezeme u Zubáru, že jo, to je jasný. No. Takže potřebujeme posílit tohle, protože tady jsou dvě frakce nemrtvejch. Klasický upíří hrabata a von Karstajní. Ne, tady. Von Karstajn. Takže to bych chtělo nějakým způsobem se s nima poradit. Myslím, že dvě armády jsou na to málo, protože sami von Karstajní mají dvě armády tady. A teda upíří hrabata mají dvě armády a von Karstajní určitě budou mít další. Já si říkal, jestli náhodou zahraniční knížata. Jestli by nám, hele, tyhle a nechcete obchodovat už. Co tak koukám na to? Nechcete. Ani Kislev nebude chtít. Kislev. My glacial majesty Katarina. To víš, jo. Katarina. Oranční knížata, hele. Jo, my nemáme to. My ještě nemáme sakra v spojenectví vůbec. Žádný. Tak nic. To bude chtít lepší vztahy než 106. Oni se nám zhoršují teďka. Tak nic, no. Já jsem právě měl plán, že by oranční knížata mohli započnout útok na von Karstajny tady. Problém je, že oni jsou ve válce s Karak Hirn, jo. A to není dobrý, no. A pak jsem se díval ještě, že bychom mohli teda se rozšířit teda i na ten jich tady. To by, proč ne? Prostě se rozšíříme na jich, spojíme se s tímhle frakcemi, tady jsou další trpajzlíci, abychom mohli obchodovat. Nebo můžeme obchodovat s tím? Nemůžeme, že jo? Nemůžeme. Tak s tím bychom se mohli spojit, to by bylo super. Tady se nachází někde tři sídla z Skavenů klanu Mors, tak to bychom vymítili. K tomu bude sloužit tahle armáda. Grombrindalova, naše hlavní armáda. A například, spíš si myslím, že bych měl poslat asi Grombrindala na sever, no. A já jsem vlastně to tak chtěl udělat, že tohle pošlem. Hele, tak víte co, tak my to uděláme jinak. My pošleme, tenhle verbuje, to je jasný, tohle tady potřebujeme naverbovat, tak. Co ti dáme, máš nějaký válečníky, dobře. Kušníky, potřebujeme ještě jednou kušníka určitě. Tak, chceme určitě katapult. Ty se osvědčujou strašně. A když máme tolik válečníků,
Tak vezmeme tyhle válečníky. Abychom zatím mohli takhle nechat bejt. Jak můžeš pomoci Grombrindale? No, mohl by ses vydat už asi rovnou, dáme se na cestu. Že bychom tohle teda... Tuhle armádu okryho bouřelama poslali na jich. Udělali takovou rošádu. Že já chci mít... Upřímně, co si budem povídat, boj proti nemrtvým bude náročnější než proti Skavenům. Takže pošleme Grombrindala na sever a následně Okryho. Okry? Je to Okry? Je to Okry. Mám dva Okry. Pošleme na jich. Zde bychom mohli dobudovat tohle. V Karaku bychom mohli dobudovat tohle, aby se nám zvedl pořádek. A tady to tak nějak fertik. My máme peněz dost, jako myslím v rámci příjmu, takže bychom klidně mohli vybudovat, ještě tady se nám staví jedna armáda, tady druhá, takže klidně ještě třetí novou armádu bychom mohli vybudovat, není problém. A kdo se nám hejbe? Ty se nám hejbeš. No. A my zautočíme pravděpodobně na Zubar. Hradby jsou sice opraveny, ovšem posádka je mrzká, takže zautočíme bez příprav. Tohle je větší problém. Heinrich Kemmler tady. Mrzká posádka, vyřešíme automaticky. Obsadíme. A Zubar byl vrácen svým právoplatným majitelům. Mohli bychom tady rovnou udělat tohle. přebytek. No, my máme Karak Dromar akorát. Tady se nám dělá teda přebytek. Teda růst. No, postavíme tohle. Já chci pak, jakmile upgradeujeme to sídlo, tak uděláme posádku hnedka. Takže takhle. Musíme pozbudit armádu. Snad to ubráníme. A nebude tady velký problém. Uvidíme, jak rychle ten se rozhodne zautočit. Dej jsou tam hradby, no, takže to je trošku blbé. To bylo dlouhé kolo. Ale to jsou vždycky jaký ty první kola po tom týdnu, kdy to zase nahrávám. A přesunul se do Oakenhamru. Chystá se útok. Jedna armáda je v pohodě, to si myslím, že zvládneme, zvlášť teďka, když vyčkává ještě kolo, že nezautočil rovnou. Myslím, že kdyby zautočil rovnou, tak má větší šanci. Ještě jsme nebyli úplně doplněni, možná to ani nestíhal, i když stíhal to do Oakenhamru. My bychom pak teoreticky mohli zautočit z obou směrů na Oakenhamr, s oběma armádami, ale to je takový plánování, že mezi tím se může toho hodně změnit. Myslím si, že úplně to bude reálný. Takže... Co by udělal Grungny? Jeden zúčtovatel se na nás obrátil se žádostí o radu, jak by měl urovnat spor mezi dvěma klany. Aby si... Oba si dělají vlastnický nárok na jeden důl. Jeden z těchto klanů už je nám věrný po celá staletí, když to ti druzí se často staví proti tvým příkazům. Tak to je jasný, ne? Diplomatické vztahy plus 10 s Karakzorn nepotřebujeme. Karakzorn jsou... Neúspěch, furt to letadlo tady, to je ta gyrokoptéra. Nepotřebujeme vztahy s Karakzorn teďka úplně. Dobře, plná armáda. To bude doplněné, už je víceméně doplněná. Víte, co já bych asi potřeboval? Tohle. Nemám. Nevedeme. Já nemám růst. Přebytek. 7. Víte, co bych mohl zbourat? Tohle bych mohl zbourat. A postavit tady růst. Protože to je pomalý strašně. Tohle stačí tady. To zbouráme ve 8, bude tam furt plus 7. To je v klidu tohle.
Jasně, bude menší produkce piva, to nás nezabije. Zbouráme to, šup. Tady přebytek, to bude trvat taky strašně dlouho. Tohle, plus 11. Minus 5, plus 6 jsme furt, to je když tak postavíme, zbouráme to, postavíme přebytek. Budeme, musíme vyrůst, musíme nechat ty provincie trošku vyrůst. Dobře. Tady je to takhle, já přemýšlím, co mu ještě naverbovat v rámci místního verbování. Přemýšlím, že tyhle prostě vyhodím. Že prostě vyhodím a naverbuju ty nový. Že já je prostě ne... To je to, jakože, proč je vyhazovat a proč je nechat? Proč je nechat? No, protože jsme za ně utratili peníze a zbytečný je utrácet znova. Proč je vyhodit? Protože jsou neskušený a můžeme naverbovat daleko zkušenější jednotky, které budou daleko lepší. Je lepší tu doma nebo tu doma? Možnosti. Buď to je vyhodit, anebo je dát někomu jinému. Když je dám někomu jinému, musím někoho ještě naverbovat a zase vyhodíme. Vyhodíme je. Jasně. Normálně vyhodíme, přebudujeme komplet armádu, sorry hoši, ale tyhle ne, ty jsou skoro zkušený, tyhle z ty dva. Tak. A dlouhovou si naverbujeme. Ta otázka, jestli je lepší tenhle z ten, no není samozřejmě lepší dlouhovou si. Dáme dlouhovou si, dva, dáme dva kušníky. Tak. Počkej, můžu jet? Tak. Jak to je v globálním verbování? To budeme tady moc brzo verbovat, to nebudeme asi úplně potřebovat. Hromovládní se hodí průrazné, takže na obrněné jednotky. Necháme si jeden katapult nebo vezmeme dva? Jeden asi. A horníky s náložema. Předpokládám, že bych mohl vyhodit tyhle horníky. Dobře. A přemýšlím, co s těma hraničářema teda. Zbroj prorážející předsunuté postavení. Mám tu. Co ty broukovi hraničáři? 160-29. 160-25. Jsou lepší ty broukovi hraničáři. Jako výrazně lepší. A jich je jenom... jich je taky 60. 40. Jo, oni mají vlastně výrazně horší zbroj, že jo? A mají střelivo, mají nižší... o dvě. Ale jinak jsou... jinak jsou víceméně lepší. No, co je hlavní pro mě? Pro mě je hlavní zranění střelbou, že jo? Pro mě je hlavní zranění střelbou, pro mě je hlavní... střelivo, pro mě hlavní, to je všechno asi, víceméně, rychlost, aby se možná přesunovali. Dobře, tebe vyhodíme, v tom případě, sorry kámo, a naverbujeme tebe. Tak, do té doby se nám postaví kanon, to naverbujeme tam. Ty, jsi na tom jak? Můžeme ještě dva. Kousky. Tak, co verbujeme? Verbujeme hraničáře. Tady jsme se vlastně o tom minule bavili, o těch hraničářích, že jsou lepší než normální běžní kušníci. Takže verbujeme dva hraničáře broukovi a dva klasický kušníky s oboručníma zbraněma. Potřebujeme víc možná dlouhovou sejch, víc pěchoty. Určitě dva tyhle. A protože oni mají
bonus za čelní útok, no. Taký nárazníkový pásmo a ti budou takový ty mlátičky, který se tam vrhnou a rozflákají to tam. Kanon stavíme. Co bychom ještě postavili? Ještě jeden katapult. Ještě jednou tohodle. Ještě jeden katapult. Tak. Dobře, tady se bráníme. Přemýšlím, jestli s tímhle už vyrazit. A nebo ne. Pravděpodobně ne. Můžeme někde něco postavit. Kromě tohohle. Nemůžeme asi pravděpodobně. Dobře. A sakra, jsem zapomněl na našeho námořníka. Jo. Jo. Samozřejmě ta hra mě nenechá si to odjet, že? Proč? Proč by mě nechala? Bestie vyhlásili válku Averlandu. OK. A konečně máme přebytek obyvatelstva. Jeden. Sakra, mohli jsme mít poklad. Poklad jsme mohli mít. My fakt máme všechno víceméně vybudováno. Nepotřebujeme úplně toho tolik budovat. To je strašně zajímavý. Ještě se kouknem teďka na diplomaci. Tady s některýma těma Bretoncema myslím, že bychom mohli začít obchodovat. Tam byla šance. A zlatokopové vyhlásili Strigoský říši válku. Super. A to jsou jenom Grombrindalova vojska. Pro Grombrindala čistě. No, do 15 kol se s ním do bitvy dostaneme. Tohle asi nepotřebujeme úplně. Nebudeme teďka zůstávat v nějaké oblasti, kde by se to hodilo. To bohužel už ne. Dáme zase rod, protože půjdeme do bitvy za chvilku, si myslím. Do 15 kol určitě. Super. Pojedeme po pobřeží, tady je další poklad. A zkusíme vyrazit takhle kousek dál. Na tu diplomaci jsem se chtěl podívat. Na diplomaci, protože tady byl nadějný rytíři ohně, tady se to zlepšuje. Ještě ne. Tak dobře, Tylea, klasika. Klasický koleč, a Tylea se zhoršuje, tak nic. Kyslev, tam se taky zhoršuje, proč se to zhoršuje? Smlouvy s Karakadrin, velká mocnost. Přesně se nejde. Karakadrin prostě s náma nechce obchodovat. Olala, ale už se chce přidávat ke konfederaci. No jo, teď, když ztratíme Karakadrin, jo. Ty jsi taky výborný, Karaku. Počkej, můžeme... Já jsem si chtěl podívat na Karak Azul a podobné frakce, jestli můžeme... Karakazul nebude chtít konfederaci, to je moc silná frakce na to, aby chtěli konfederaci. Ty určitě taky ne, nevím, proč bych chtěl s nima, nebo vůbec s nima, nás ještě ani neznají. A vy taky ne. Karakadrin. Spojíme se s Karakadrinem. Čtyři sídla, z čehož... Jedno padne, to hlavní, že jo, takže nám zůstanou tři tyhle, taková nudle, která bude opravdu těžká ubránit, takže po ně přijdeme. No, máme tady jednu armádu. Jo, my bychom měli ubránit Karakungor, ale mám takový pocit, že budeme rádi, když ubráníme k Našrakovodoupě, protože kdybychom neubránili k Našrakovodoupě, tak jsme uzavření. Ale můžeme to vzít ještě pod zemíma chodobama, zpátky se stáhnout třeba k Zuvbáru a dát postavení někde u Gromského vrchu nebo Gunbádu. Dobře, hele, my vezmeme tu konfederaci. Oni nechtějí obchodovat, ale konfederaci vezmu. Vezmeme konfederaci, tak jsme se rozšířili. Získali jsme Ungrima navíc, víte, na to jsem úplně zase zapomněl. Provincie je naše. Tak. Paráda, to jsem chtěl. Karakadrin je v obležení.
Nemá šanci, přijdeme o něj. Kargunova armáda. My nejsme ani na svém území. Jsme, ale nejsme, my jsme v podzemí. OK, my se nemůžeme hýbat ani. Jak to, že se... Karasakarak. Ty krásu, teď to tady můžeme stavit. To je dobře, to je dobře. Takže, nový důl. Kovárnu. Gyrokoptéry a jsme už bez toho, bez všeho. Obchodování. Podpoříme ekonomiku. Podpoříme ekonomiku, zbytek zatím asi necháme bejt. Tohle tady chci postavit, že jo, ty dvě věci. Letiště. A... Je to potřeba tohle? Ne, uvidíme. Takže to je jedna věc. Jak se tady verbuje? Tady se verbuje, že máme ještě místo na další, jo, na další tu jednotku. Máme teda dva katapulty, jeden kanon, to je super. Máme 5 dlouhovousých válečníků a 2 regimenty s oboručníma zbraněma. Máme 4 kušníky, 2 hraničáře. Hele, možná vezmeme ještě jednoho klasického kušníka, asi třeba. A... Protože tyhle jsou takový jako special trošku. Máme to plížení, tak bychom je mohli využívat i jinak. Tam takový různý... zajímavější akce. Růst. Růst jsem tady chtěl. Stejně jako zde. Ale minus 2, ono to padlo. Dobře. Musíme podpořit tohle. Tak. Cool. A s tebou jsem hýbal teda už? Jo. Furt to je jedno kolo, jedno a to samý kolo. Tady se nikdo nehnul. To je dobře. Velení při podzemních oblehacích bitvách. Trpasličí válečníky a horníky. Máme málo trpasličích válečníků. Dlouhovousí by byly teďka asi lepší. Ale ty budou někde tady, ne? Jasně. Dobře, tak zatím takhle dáme. Tak, možná lučišníci by, nebo kušníci by byly lepší podpořit. A ty zvyšuje způsobené ztráty o 5%. Jo, to je útok na posádku vlastně. OK, výcvik. Počet zkušeností za kolo si zvyšuje o další 10. To nepotřebujeme. Smrtící čepele taky asi ne. Útok na jednotky, úkladná vražda, útok na posádku. Šířit veřejný pořádek. OK. Asi ho vylepšíme v boji. Obrana při boji zblízka, útok zblízka, tak. Zůstaneme zakopáni. Zase porušíme trošku, máme menší diplomatické fópa u Akendorfu. Příští kolo. Jo, a tady v Karak-Ungoru. To je jedna provincie, aha, tohle je další provincie. Tohle je další, to jsou dvojitý, jo. Tady diamant? A co tady je? Rumělka? Jo, barvivo, ok. Tak to jo, co tady můžeme dělat? Růst, produkce, daňová sazba, neposkornění, veřejný pořádek. Veřejný pořádek tady není úplně nejlepší asi, ale kapacita místního verbování teďka bude zřejmě důležitější, zvlášť v téhle oblasti. To je otázka, v čem můžu co verbovat. Jenom válečníky a tady máme zabíječe. Dobrý no, tak tady poskytneme verbování.
A tady je to asi jedno, protože o tohle přijdeme, takže bychom mohli z toho vytřískat ještě možná nejvíc pomocí daňové sazby. To by tak nějak asi odpovídalo. A co ty, kamaráde? Ty verbuješ, ale ty můžeš verbovat ještě samozřejmě taky v tomto postavení. A jsem říkal, že tyhle vyhazovat už nebudu. Ale asi je vyhodíme. Ne, nebo je necháme. Tak, dobře, necháme je. Dáme ještě jeden katapult teda. A dáme ještě dlouhovou síť, tak. Ještě něco dáme. Nedáme, protože nemáme peníze. Jsme na bizidě. My jsme chudí trpaslíci. My jsme všechno utratili už. Pěkně se roztahujeme teda, tak koukám. Ještěři vyhlásili válku zeleným kůžím. Schválně, jak tam to budeme s ještěrama, co se vztahu týče. Já myslím, že bychom mohli být jako na tom dobře. Že bychom mohli být spojenci, ale to je otázka. No. U těch ještěrů nikdy neví člověk. Oni jakoby nemají problém se spojit s těma, řekněme, jako hodnýma frakcema. Jako jsou lidi a elfové a trpaslíci, ale zase naopak, pokud se jim člověk prostě bude motat a bude se jim plést po cestu a nebude úplně souhlasit s tím, co oni dělají, tak si s váma nesednou jako k jednacímu stolu, že by si promluvili, hele, tak to uděláme jinak. Ne, oni vás prostě zabijou. Sežerou. Máme novou technologii, získáváme vlastnost, samý vlastnosti získáváme, technologie, tak. Hele, pro hraničáře, no my máme broukový hraničáře, to by si měl počítat, ne? Udržování jednotek pro dlouhovou se, to by nám mohlo pomoct ekonomicky, ale síla zbraní pro trpaslíky jednotky s ručními zbraněmi, to je hezké, to nám pomůže dost. Tak, tady ta armáda bude víceméně dokončená, ale já bych potřeboval, víte co hlavně? Už zase verbovat nějaký tyhle ty... Nelze naverbovat, už máš maximální počet jednotek tohoto typu. Super. Super, to jsem potřeboval. Oprkínka. Tady je strašně blbý veřejný pořádek. Tady se nám to ale za chvilku otevře, což je paráda teda. Takže budeme moct postavit nějaký další věci, ale ten růst je tady pomalej. To je hrozný. Tady je taky strašně pomalej růst, ale to se snad spraví teďka. Tak, počkej, uděláme jednak, na to zapomínám vždycky. Širé moře. Wow. OK, tak nic, tak musíme po pobřeží, no. Musíme sem. To je poklad. On to nezvládá na širém moři, evidentně to je náš parník. Tak, Grombrindale. Nebo že bychom to vzali přes tohle. Je to totálně... Totálně jim to tady zmasakrovali ze všech směrů. To asi nepůjde. To asi úplně nepůjde. Ještě se podíváme, jestli nemůžeme... S knížatama... Nemůžeme, nechtějí dohodu. To je prostě trapný. Jste trapní, my jsme stará rasa, my si můžeme dovolit dělat, co chceme. Tak. Si piš, že tvoje sekera chce tohle, no, škoda, že jsem, teď tak přemýšlím, 10 regimentů, 9 regimentů, 19 regimentů, proti tomuhle, proti Karsteinovi level 17, aby jsme nezvládli, navíc, kdyby nás třeba vyhladověl, tak bychom to asi taky nezvládli. Co my tady máme za obranu?
Lovou si puškaře, horníky, kušníky, nic zvláštního. Nic zvláštního bychom nedali. Tady verbovat samozřejmě nemůžeme, protože jsme v postavení. Dobře, a já můžu verbovat ale Ungrima. Tak, no, ještě dvě jednotky a už tam půjdeme, hele. Bychom se možná mohli vydat už. A verbovat to cestou. Cestou, necestou. Čtyři kola už čekat nebudu na železní draky. Varhany, ty kráso, budeme mít varhany někdy možná. Musíme postavit tohle, abychom měli větší přebytek. Tak. Kolik máme teda regimentů? Máme 6 střeleckých, respektive 3 kušníky, 2 hraničáře, 1 puškaře, hromovládní, 2 katapulty, 1 dělo, 5 dlouhovousých se štítama, 2 dlouhovousí, klasický, 1 horníky s náložema. Jaká je výhoda šípometu oproti třeba kanónu? Je levnější. Zraní střelbou 220, 128, dostřel 440, prostě slabší kanon. Tady někde rychlost střelby, to tady není, že? Vůbec uvedeno jako rychlost střelby nebo něco takového. Střelivo 22, síla zbraně 28, 40 zbroj, to už je posádka si myslím, že jo? Jo, ne, šípomet nemá cenu kupovat. A ještě jedy puškaře, hromovládní? Na co? Okay. To je slabá armáda, ale docela, když se tak na to podívám, hele. Zbroj a štít, těžce zraňující, zbuzující hrůzu, zbroj prodážející. Zbroj mají ale pěkně slabý, oni nemají zbroj skoro žádnou, tady mají zbroj, tyhle ty. Ty černí rytíři, kostlivci, štít. Štít, počítat se štít jako zbroj? To znamená jako, že když mám štít, tak mám výhodu, když mám ty puškaře, protože to v podstatě proráží skrz, že to nehraje roli ten štít. Zbroj prorážející, štít, útok jedem. Přemýšlím, jestli se mi hodí vůbec ty puškaři, jo, víte co? Kolik oni mají zraní střelbou? 21, 25, mají kratší to. Necháme si jeden regiment. Tohle nechci. Co naverbujeme teda, sakra? Pěchotu, střelce. Nebo ještě horníky jedny. Jsou docela fajn s těma bombama. Abych nejradši verboval hrdinu, že jo, nějakýho, ale já nemůžu prostě. A je to. Teďka. Nic. Tak, ty takhle. Proti komu budeme bojovat na jihu? Budeme potřebovat kanón, jo, ten jsem chtěl vlastně, tak. A ještě jedny kušníky. A tě, katapult máme teda, dobře. A jedny ty horníky ještě vezmeme. Jasně, tak a máme takhle dvě armády. Plné dvě armády, paráda, ani nám to nesebralo žádný příjmy, protože jsme to zase kompenzovali všechno. Tady dáme ještě, bodík do čeho. Sem, protože se nám otevře tohle hnedka. Jasně, super, tak. A chystají se velké věci, tady přesun s touhle armádou na jich teda, tím pádem Galbaras zabereme Galbaras, tady jsou nějaký divoký kmeny, nebo to byly zbouřenci, myslím, že 3-4 armády budou trpasličí na severu, ofenzíva proti nemrtvým, pomsta za Karak Kadrin, který brzo padne, snad se udrží Kargun, Grimbrow se svými regimenty, snad ano, v některém ze sídle. A jo, nemrtváci, myslím, že trošku přehnali.
Nemrtváci to trošku přehnali se svou roztahovačností a brzy za to zaplatí. Von Karstein 17, upíři Hrabata druzí, bude to sranda v příští epizodě. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za Trpajzlíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.